vysílala s tím pan Vítkem Svým, s panem Milošem Novotným, kteří dva frýského koně, který by vám frýského koně ukázal také z jiného úhlu pohledu, v klasické převedení prtí z země. Se zúčastnil 6 soutěží dresuře na úrovni L, ze kterých si domů odnesl 4 vítězství. Nejlepší frýský kůň, co se týče výkonnosti v dresuře toho.